Milí příznivci češtiny, vítám vás u dalšího videa z cyklu Akademie věd České republiky Věda na doma. Nedivte se, nelekejte se, opravdu jste tu správně, dnešní video skutečně bude o češtině. Mám tu kolem sebe kulisy pokojových rostlin a místo slunce tu máme umělé osvětlení. Je to z toho důvodu, že tento díl se měl původně natáčet v krásné přírodě Krušných hor. Ale protože počasí bylo pro natáčení více než nepříznivé, museli jsme atmosféru doladit alespoň těmi kulisami. Ten dnešní diktát totiž nebude zaměřen na žádnou konkrétní jazykovou nebo pravopisnou problematiku, ale bude to takový diktát prostě pro radost a jeho hlavním duchem, motivem bude táborová letní přírodní tématika. Takže tu přírodu musíme nahradit alespoň těmi pokojovými rostlinami. Diktát vám přečte Anička Polívková a nepotřebujete pro něj nic jiného než tušku a papír. Po přečtení diktátu si jednotlivé jevy společně zase vysvětlíme a nakonec se rozloučíme jednou takovou zajímavostí. Přeji vám, aby se vám dnešní diktát vydařil a abyste si z něj zase odnesli něco zajímavého. Divoška na táboře. Nedá se říct, že bych letní tábory neměla ráda. Jezdila jsem pravidelně, stal se z nich obyčej a letčemu jsem přivykla. Připadala jsem si ale trochu divná, protože se mi většinou líbily úplně jiné věci než ostatním. Před velkými kolektivy jsem raději vždy dala přednost třem, čtyřem dobrým kamarádům a kamarádkám. Také si pamatuju napětí, které se ve mně rozpínalo, než autobus zastavil, a úlevu, když zastavil třeba u útulné skupinky chatek nedaleko syré vesničky. Tábor z víci velkoměsta u mě totiž splňoval představy přímo hororové. Sebou jsem si ráda brala hlavně praktické věci. Jací pak plyšáci na polštář. Hlavně nezapomenout holínky, pláštěnku, kapesní nožík a teplou mikinu na večer k ohni. Při nočních hlídkách se mi ne a ne podařit rozklepat se strachy. Když v stemnělém lese něco zašustilo a zafunilo, na rozdíl od strachem stuhlých ostatních, jsem s klidem odtušila, že to nebude lítý loupežník, ale ježek. A dlouhé túry, ty jsem měla tuze ráda. Zatímco mnozí ostatní po pár kilometrech sípali a byli zbrocení potem, moje radost z poznávání krajiny rostla. Na oko jsem ale hudrala taky. To se ví. Divoška na táboře. Nedá se říct, že bych letní tábory neměla ráda. Jezdila jsem pravidelně, stal se z nich obyčej, ale k čemu jsem přivykla. Připadala jsem si ale trochu divná, protože se mi většinou líbily úplně jiné věci než ostatním. Připadala jsem si ale trochu divná, protože se mi většinou líbily úplně jiné věci než ostatním.
Před velkými kolektivy jsem raději vždy dávala přednost třem, čtyřem dobrým kamarádům a kamarádkám. Před velkými kolektivy jsem raději vždy dala přednost třem, čtyřem dobrým kamarádům a kamarádkám. Před velkými kolektivy jsem raději vždy dávala přednost třem, čtyřem dobrým kamarádům a kamarádkám. Také si pamatuju napětí, které se ve mně rozpínalo, než autobus zastavil, a úlevu, když zastavil třeba u útulné skupinky chatek nedaleko syré vesničky. Máte být na diktátu. Máte zrovna, nevím, co tady dělají ty děcka, mají být na diktátu. Takže také si pamatuju napětí, které se ve mně rozpínalo, než autobus zastavil, a úlevu, když zastavil třeba u útulné skupinky chatek nedaleko syré vesničky. Tábor z víci velkoměsta u mě totiž splňoval představy přímo hororové. Sebou jsem si ráda brala hlavně praktické věci. Hlavně nezapomenout holínky. Pláštěnku, kapesní nožík a teplou mikinu na večer k ohni. Co? Jenom pokračuj celou věc ještě jednou. Jenom abychom ještě jednou řekli. Jo. Hlavně nezapomenout holínky, pláštěnku, kapesní nožík a teplou mikinu na večer k ohni. Při nočních hlídkách se mi ne a ne podařit rozklepat se strachy. Když
stemnělém lese něco zašustilo a zafunilo. Na rozdíl od strachem stuhlých ostatních jsem s klidem odtušila, že to nebude lítý loupežník, ale ježek. Když v stemnělém lese něco zašustilo a zafunělo, na rozdíl od strachem stuhlých, ostatních, jsem s klidem odtušila, že to nebude lítý loupežník. Ale ježek. Ještě jednou vám to přečtu, celou tuhle dlouhou větu. Když v stemnělém lese něco zašustilo a zafunělo, na rozdíl od strachem stuhlých ostatních, jsem s klidem odtušila, že to nebude lítý loupežník, ale ježek. A dlouhé túry. Ty jsem měla tuze ráda. Zatímco mnozí ostatní po pár kilometrech sípali a byli zbroceni potem, Moje radost z poznávání krajiny rostla. Zatímco mnozí ostatní po pár kilometrech sípali a byli zbroceni potem, moje radost z poznávání krajiny rostla. Na oko jsem ale hudrala taky. To se ví. Teď už máte diktát napsaný, určitě jste si ho po sobě ještě prošli, zkontrolovali a můžeme se pustit do společné kontroly. Zastavíme se hned u nadpisu diktátu Divnoška na táboře. Možná vás tu, stejně jako mě, zaujalo slovo divnoška. Není příliš frekventované, najde se vlastně spíš ojediněle a používají ho sami o sobě dívky, které se z nejrůznějších důvodů označují za divné. Proto se také píše se š a ne se ž, protože nemá nic společného s nožkou, tedy malou nožičkou. V prvním souvětí našeho diktátu jste asi nenašli vůbec nic záludného. Určitě jste správně udělali čárku před že, protože ta spojka že tady uvozuje vedlejší větu a musí tedy být přední čárka. No a my se ještě zastavíme také u toho infinitivu říct.
Říct patří mezi nemnoho sloves, která mohou mít zakončení na ct i na ci. To zakončení na ci je spíše knižní, neutrální, v současné češtině je zakončení na ct. Více se o slovesech, která mohou mít v infinitivu zakončení na ct a ci, můžete dočíst v internetové jazykové příručce ve výkladovém hesle slovesa vzoru péci. Vřele doporučuji, najdete tam okruh těchto sloves a další podrobnější vysvětlení k jejich stylové platnosti. U druhého souvětí našeho diktátu jste mohli váhat s interpunkcí, a proto si ji pojďme vysvětlit nejprve. Máme tu tři hlavní věty. První a druhá hlavní věta jsou spojeny souřadně v poměru slučovacím, a to beze spojky. Proto mezi první a druhou hlavní větu musíme napsat čárku. Druhá a třetí hlavní věta jsou spojeny také souřadně, také v poměru slučovacím, ale je tam mezi nimi spojka a. A protože jde o spojení v poměru slučovacím, čárka před a psána nebude. Dále se podíváme na slova obyčej a přivykla. Asi je znáte z okruhu vyjmenovaných slov a proto víte, že v nich po obojetné souhlásce musíme napsat tvrdé i. Pokud byste se chtěli o vyjmenovaných slovech poučit blíže, můžete si otevřít internetovou jazykovou příručku, výkladové heslo vyjmenovaná slova a hned bude zřejmé, proč jsme sáhli právě k tomuto pravopisnému řešení. A poslední, u čeho se v tomto souvětí zastavíme, je ten tvar lec čemu. Tam se píše c a č, protože je tam vlastně tvar zájmena čemu, a předtím je takový komponent lec, který je běžný u určitého okruhu těchto slov, těchto zájmen a má vlastně význam takové neurčitosti. Přecházíme k souvětí, připadala jsem si ale trochu divná, protože se mi většinou líbily úplně jiné věci než ostatním. Myslím si, že je velmi málo pravděpodobné, že tady někdo udělal chybu v interpunkci, ale přesto si upřesníme, že před protože tu musí být čárka. Ta spojka protože tu totiž uvozuje vedlejší větu příslovečnou příčinou. No a dále se zastavíme u slovesného tvaru líbily, což je příčestí minulé, a musíme si vysvětlit, že po l tu bude měkké i. Je to z toho důvodu, že sloveso líbit nepatří do okruhu vyjmenovaných slov, ani do okruhu slov příbuzných s vyjmenovanými slovy, a to je ten důvod, proč tu píšeme měkké i po l. Po b píšeme také měkké i a ve škole by se to možná také odůvodnilo tím, že to nepatří do okruhu vyjmenovaných slov, ale my si můžeme upřesnit, že měkké i před l v příčestí minulém je vlastně běžné u všech sloves vzoru prosit. No a na konci máme tvrdé i a tvrdé i tu máme proto, že musíme v minulém čase respektovat shodu podmětu s přísudkem a podmětem jsou věci, jsou tedy podmětem rodu ženského a proto máme na konci tvrdé i. Vsadil bych se, že u věty před velkými kolektivy jsem raději vždy dala přednost třem, čtyřem dobrým kamarádům a kamarádkám. Vás nezarazilo nic jiného, než právě ti tři, čtyři dobří kamarádi. Váhali jste určitě, jestli tam napsat čárku nebo nenapsat čárku a dobře udělali ti, kteří tam čárku nenapsali. Takové ty konstrukce typu tři, čtyři dobří kamarádi vlastně vyjadřují přibližné množství a jestliže to přibližné množství vyjadřujeme právě kombinací číslovek postavených vedle sebe beze spojky, tak mezi těmi číslovkami nepíšeme čárku. Takže kdo čárku nenapsal, má řešení správně. Pokud byste si někdy chtěli toto pravidlo osvěžit v budoucnu, můžete nahlédnout do internetové jazykové příručky, do výkladového hesla psaní čárky ve větě jednoduché, nadpis 19, úplně až na konci toho hesla. Pokračujeme a máme tu souvětí také si pamatuju napětí, které se ve mně rozpínalo, než autobus zastavil, a úlevu, když zastavil třeba u útulné skupinky chatek nedaleko syré vesničky. Tady máme jevů na vysvětlení hned několik. Tak nejprve se zastavíme u tvarů také a pamatuju. Jsou to tvary, které mají svoje stylově odlišné protějšky.
U slova také je to tak, že jeho podoba také se ve slovnících a jazykových příručkách obvykle označuje jako neutrální a podoba taky se obvykle označuje jako hovorová. Platí ale, že ta podoba taky už se pomalu vkrádá do spisovné neutrální roviny češtiny, zatímco ta podoba také se pomalu vlastně posouvá do roviny knižní. Něco podobného platí v případě slovesného tvaru pamatuju. Slovesný tvar pamatuju je v jazykových příručkách označován jako hovorový a pamatuji jako neutrální. Skutečnost je ale taková, že v současné češtině už se ten tvar pamatuju právě posouvá na pozici toho tvaru neutrálního a pamatuji se pomalu posouvá do pozice tvaru knižního. Každopádně ale je v tomto diktátu máme proto, že to je vlastně takové spontánní vyprávění, osobně zabarvené, a proto tu vidíte, že autorka používá kombinaci tvarů neutrálních, ba dokonce lehce knižních, a tvarů hovorových, což je v tomto žánru poměrně běžné. Dále si musíme vysvětlit tvar zájmena já. To je ta sekvence, které se ve mně rozpínalo. To ve mně je právě tvar zájmena já. A protože jde o tvar šestého pádu, musíme v něm napsat mne s háčkem. Dále si musíme vysvětlit, že tu máme vloženou vedlejší větu, než autobus zastavil. A tu vloženou vedlejší větu musíme oddělit čárkami z obou stran. A tady bych možná odkázal na internetovou jazykovou příručku a na pravidla psaní čárky před než. Podívejte se na ta pravidla a ujasněte si, kdy se jedná o větu a kdy se nejedná o větu, což je právě základní kritérium pro psaní čárky před spojkou než. No a konečně si musíme vysvětlit, co to je syrá vesnička. Syrý znamená osamělý nebo opuštěný a možná v tom slově poznáváte příbuznost nebo souvislost se slovem sirotek, někdo, kdo je osamělý nebo opuštěný. Ve větě tábor z víci velkoměsta u mě totiž splňoval představy přímo hororové, jste možná mohli váhat nad dvěma věcmi. Tak jednak to určitě bylo slovo z víci, což je slovo, které vlastně znamená ve velikosti a píše se tak, jak ho vidíte na obrazovce. První i je dlouhé, druhé i je krátké a obě jsou pochopitelně měkká. No a ten příslušný tvar zájmena já, u mě, se píše m a e s háčkem, protože se jedná o tvar druhého pádu. U ostatních jevů v této větě věřím, že jste vůbec nechybovali. Do věty sebou jsem si ráda brala hlavně praktické věci, jsem zakomponoval něco, co se v praxi velmi často vídá napsané špatně. Totiž jedná se o obrat, který vyjadřuje, že si něco bereme spolu sebou někam. Jestliže máme ten význam vzít si něco sebou, mít něco při sobě, tak se totiž správně před ten tvar sebou má napsat ještě předložka s. Proto máme předložku s na začátku věty a potom je ještě ten tvar sebou. Něco jiného je, když chceme vyjádřit, že někdo sebou z nějakých důvodů hází. Třeba když máte divoké sny a házíte sebou na posteli, tak by se správně mělo napsat, že házíte sebou bez té předložky s. To sebou právě vyjadřuje házení tím vlastním tělem. Do zvolací věty jací pak plyšáci na polštář jsem zakomponoval podstatné jméno plyšák. To podstatné jméno pro nás bude zajímavé hned v několika ohledech. Jednak proto, že se jedná o podstatné jméno rodu mužského životného, přestože reálně vlastně označuje věc neživou. Plyšáci se pouze podobají živým bytostem, ale sami o sobě živí nejsou. Přesto s nimi v jazyce zacházíme, jako by živí byli a dáváme jim tvary rodu mužského životného. Konkrétně jde o tvary vzoru pán a proto v tom prvním pádě množného čísla dochází k měkčení a nemáme tam k před koncovkou nýbrž c, proto máme plyšáci. No a sluší se také dodat, že plyšák
souvisí s vyjmenovaným slovem pliš a proto v něm budeme mít po L tvrdé I. No a konečně si musíme vysvětlit ještě ten tvar jacípak. Je to tvar zájmena jaký, obohacený ještě o ten zdůrazňovací komponent pak, no a protože ten tvar zájmena jaký se musí shodovat v pádě, čísle a rodě se svým řídicím podstatným jménem, tak musí na sebe vzít tvar jacípak, který odpovídá právě prvnímu pádu množného čísla rodu mužského životného. Ten tvar není příliš obvyklý, ale dali jsme si ho sem pro zajímavost, abychom si právě připomněli příslušné tvary prvního pádu množného čísla rodu mužského životného u podstatných jmen, přídavných jmen a také zájmen, která mají vlastně v tomto případě stejné skloňování jako ta jména přídavná. Ve větě hlavně nezapomenout holínky, pláštěnku, kapesní nožík a teplou mikinu na večer k ohni není příliš mnoho oříšků k rozlousknutí, přesto vás možná některé jevy v té větě potrápily. Mohli jste asi váhat, jestli holínky napsat s dlouhým i nebo s krátkým i, a teď už vidíte, že ve spisovném jazyce je náležité napsat dlouhé měkké i. Je pravda, že v běžně mluveném jazyce často zkracujeme a říkáme holinky, ale to neplatí právě pro ten spisovný jazyk. Dále vidíte, že mezi holinky, pláštěnku a kapesní nožík je potřeba napsat čárky, protože se jedná o složky několikanásobného předmětu. No a konečně jste možná mohli váhat, jak správně zapsat podstatné jméno mikina. Po M jste si možná řekli, není to vyjmenované slovo, takže napíšu měkké I a to jste udělali správně. Horší je to s tím měkkým I pok. Tady bych přispěchal s vysvětlením z českého etymologického slovníku Jiřího Rejska, který uvádí, že mikina bylo utvořeno od obchodního označení miky, které bylo použito právě pro určitý typ mikin v minulosti. Dále tu máme zajímavou konstrukci, při nočních hlídkách se mi ne a ne podařit rozklepat se strachy. Tady vás asi nezajazilo nic, možná jste váhali, jestli by náhodou neměla být nějaká čárka v tom ustáleném spojení ne a ne, tak teď už víte, že ve spojeních tohoto typu čárku prostě nepíšeme. Kdo ji nenapsal, má to v pořádku. No a máme tu souvětí, když v stemnělém lese něco zašustilo a zafunilo, na rozdíl od strachem stuhlých ostatních jsem s klidem odtušila, že to nebude lítý loupežník, ale ježek. Tady už máme hned několik, abych tak řekl, diktátových chytáků. Jednak jsou to oblíbená příbuzná slova s slovesem temnět. My tu máme přídavné jméno stemnělý, jeho tvar v stemnělém lese, a v tomto případě musíme napsat mne právě pro tu příbuznost s tím slovesem temnět. No a pokud jde o to počáteční z nebo s, vidíte, že se patří napsat z, protože slovo stemnělý označuje změnu stavu, nebo chcete-li dokončení děje. Dále tu máme spojení na rozdíl, ve kterém se často chybuje. Správně by se mělo psát pouze zvlášť, ale v praxi ho často vidíme chybně napsané dohromady. Potom tu máme přídavné jméno stuhlý a stuhlý označuje změnu stavu nebo chcete-li dokončení děje a proto tam píšeme na začátku z. Možná jste také váhali, co znamená sloveso odtušit, tak tady bychom si mohli vysvětlit, že to znamená odpovědět nebo odvětit nebo zareagovat. No a lítý je přídavné jméno, které znamená zuřivý nebo divoký. To jste možná také nevěděli, ale teď už to budete vědět. V tázací větě a dlouhé túry máme slovo, ve kterém se často chybně píše U s kroužkem namísto náležitého U s čárkou. Túra ve významu turistický pochod je totiž slovo cizího původu. Proto v něm musíme napsat U s čárkou, nikoli U s kroužkem. Do okruhu slov, ve kterých se často chybně píše kroužek namísto náležité čárky, patří také kůra ve smyslu léčebná kůra, odtučňovací kůra nebo jiná podobná procedura, no a také slova manikúra a pedikúra.
O slovech tohoto typu a o důvodech, proč se někde píše U s kroužkem a někde píše U s čárkou, se můžete podrobněji poučit v internetové jazykové příručce ve výkladovém hesle z historie českého pravopisu. V tomto hesle se kromě poučení o psaní U s čárkou a U s kroužkem můžete také dozvědět odpověď na častou otázku, proč v češtině máme měkké i a tvrdé i, takže vřele doporučuji do tohoto hesla nahlédnout. Ve zvolací větě ty se měla tuze ráda, jste určitě nezaváhali vůbec v ničem, možná si jenom říkáte, co to znamená to tuze. Je to takové zdůrazňující příslovce, které znamená velmi. Poslední větný celek našeho diktátu zní na oko jsem ale hudrala taky, to se ví. Věřím, že tady vás zarazilo opravdu málo co, ale přesto si některé věci vysvětlíme. Možná jste váhali, jestli na oko se má zapsat dohromady nebo zvlášť. A teď už víte, že správné je psaní dohromady, protože se jedná o takzvanou příslovečnou spřežku. O psaní spřežek a spřahování se můžete podrobněji poučit ve stejnojmenném hesle v internetové jazykové příručce a já vám vřele doporučuji tam nahlédnout. Dále jste si možná říkali, co toto hudrat vlastně znamená. Tak vězte, že hudrat nebo také hudrovat znamená projevovat nespokojenost nebo hubovat. No a nakonec se ještě krátce zastavíme u toho slova taky. Je to hovorová podoba toho slova, vidíte, že má také neutrální podobu také a už jsme si vysvětlili, že právě to užití hovorových podob nebo možná střídání hovorových podob s neutrálními podobami je v takovém osobně laděném, vlastně neformálním textu nebo spíše neformálním textu, jakým byl právě náš dnešní diktát, běžné a tolerovatelné. Teď už máme diktát za sebou. Věřím, že jste ho zdárně zvládli, byl pro vás zajímavý, příběh diktátu se vám líbil a zároveň jste se dověděli něco nového. Na závěr nám zbývá ještě splnit slib z úvodu. V úvodu jsem vám sliboval, že si povíme nějakou zajímavost. Ta zajímavost se bude týkat právě Krušných hor, o kterých jsme mluvili na začátku a do kterých jsem vás bohužel nemohl obrazem vzít. Zkusím vám Krušné hory přiblížit jiným způsobem, a to jazykovým způsobem. Název Krušné hory totiž lidé často spojují s přídavným jménem Krušný ve významu, a teď budu citovat ze slovníku spisovného jazyka českého, perný, lopotný, trubný, trpký, svízelný, skličující. Ten název Krušných hor ale nesouvisí s tímto významem, nýbrž s Krušným ve významu jedna z tohoto slovníku. To znamená jsoucí v krušcích a krušec je, podle stejného slovníku, srostlice krystalů cínovce nebo také hrubka nerostu, zvláště soli. Ano, název Krušných hor souvisí právě s významem, který pojmenovává horniny a hroudy hornin a podobně. Já věřím, že touto zajímavostí jsme důstojně ukončili dnešní diktát a přeji vám mnoho úspěchů v dalším potýkání se s češtinou. Budu se samozřejmě těšit na viděnou u případných dalších videí.